budu stručnej dneska. Si myslím, že jsme nenavázeli na ten domácí zápas. Chyběla nám důraz. Kompaktnost, obětavost, hrát pro mužstvo. Díky tomu výsledek je pro nás špatný. Takže hra se mi nelíbila. Výsledek tím pádem kopíruje tu předvedenou hru. Tak dneska jsme hrozně rádi za 3 body. Čekal nás dneska těžký zápas, to jsme věděli. Soupeř Slavie, hodně posilněný manšaft, mají velkou sílu v ofenzivě a byli jsme rádi, že se nám to podařilo ubránit a asi rozhodli přesilové hry dneska, kterými jsme využili, dali jsme 2 góly a nám se podařilo ubránit přesilovku, i když to nebyla celá, ale 5-3, kterou měla Slavie, to se nám podařilo ubránit a jinak si myslím, že jsme hráli dobrý zápas, bojovný hokej, vytvářeli jsme si nějaké šance, takže co se týká s nasazením, přístupem a předvedenou hrou, tak jsme maximálně spokojení.